Léto, dovolená a cestování jdou hezky k sobě. Důvody, kvůli kterým cestujeme, se ovšem dost liší. Řada lidí vyráží k moři nebo do hor, miliony lidí ale každý rok jezdí do měst, aby se obdivovali architektuře. Turisté často pasou po historických budovách a nepochybně i řada českých měst vděčí za zájem návštěvníků právě odkazu předků. Jak na něj ale umíme navazovat? Máme nové stavby, kterými bychom se mohli před světem chlubit? Dobý poslech přeje Jan Bumba. Interview. Plus. A naším hostem je architekt a teoretik architektury Adam Gebrian. Dobrý den. Dobrý den. Já k tomu představení Adama Gebriana ještě musím připojit také rozhlasový kolega, protože Adam už od roku 2009 připravuje pořad bourání na rádiu Wave. Jak myslíte, že se daří osvěta v oblasti architektury v České republice? Tak to si člověk bude trochu přisývat vlastní polívčičku a myslím si, že docela ano, že kdybych měl hodnotit pouze podle toho, jak se lidé o věci začínají zajímat, jak o nich diskutují, jak o nich přemýšlí, tak já tam vidím velký zlepšení oproti nějaký doby před deseti let a dělá mi to radost. Na druhou stranu ještě se tenhle ten zájem nepřeklápí do těch výsledků, které nás obklopují. To prostě bude trvat asi mnohem díl. Ale když byste měl tedy na porovnání tu necelou dekádu, tak zájem veřejnosti a obecně informovanost o architektuře stoupá? Myslím, že to je úplně jednoznačný. Je proto x různých důvodů, které jsou obecného typu, ale je to vidět i z různých komentářů, které se ke mně dostávají. Tak ty komentáře jsou od lidí, kteří s architekturou takzvaně nemají nic společného, ale jsou velmi informovaní, kolikrát mají velmi detailní znalosti, vyžadují detailní odpovědi a tak dále. Takže v tom vidím jednoznačný rozdíl. A setkáváte se třeba i s takovými? Jinými komentáři toho typu, že zájem o architekturu je estéctví, že máme přece jiné starosti, že to může zajímat jenom pražskou kavárnu, něco takového? Ano, ale ku podivu opravdu čím dál tím je méně. Jo? Že, že je vidět dá různých výsledků, kde se dá porovnat práce architekta a práce někoho, komu na tom nezáleží, ale lidi ty výsledky poznají. Já jsem v úvodu mluvil o historických stavbách v českých městech, takové jaksi samozřejmé turistické e, lákadlo. Tříbí se nějak podle vás názor, a zase třeba když vezmete to desetiletí, názor na to, do jaké míry konzervovat historická jádra a do jaké do nich pouštět i nové stavby? Tohle je hodně těžká otázka, těžko se na ní dá obecně odpovědět já možná někoho překvapím, já jsem skoro čím dál tím, čím víc jsem starší, tím vícem na straně toho konzervování. Jo. že když si vlastně porovnám tu kvalitu té současné vrstvy s tou kvalitou, která se tady utvářela dlouhý století, tak moc jako vidím, že je velmi těžký v současnosti k tomu přistoupit nějakým prostě adekvátním způsobem a pokud to není nezbytně nutné, jak bych to nedělal. Sám jste se tedy v tom názoru posunul, že dřív byste byl odvážnější, co se týká té nové zástavby v historických centrech? Hmm, to je, se dá vysvětlit poměrně jednoduše. Jako architekti se zabýváme většinou, nebo já se snažím zabývat tím nejlepším. To znamená, já znám skvělé věci ze současné architektury, ale když pak bych trochu poodstoupil, tak musím poznat, že to je absolutní výjimka a že to je třeba 1% toho, co se postaví. A ta široká veřejnost se na to dívá z opačné strany, ta vidí těch 99% toho balastu, který atakuje to hysterické jádro a nezajímá ji, že taky jedenkrát ze sta se povede něco skvělého. A Logicky má v obavy, že cokoliv novýho vznikne, tak to bude spíš na té straně těch tý 99 než u té jedničky. Takže ten strach je vlastně oprávněný a já se jim nedivím a těch důkazů pro to je spousta a nemůže ale tenhle strach nebo ta obava e, vést k tomu, že se prostě z center některých měst stane takové muzeum? Já myslím, že se z nich muzeum nestane, ale i dokonce já žiju tady na malé straně v Praze jedna a myslím, že to muzeum není, ale jasně, že mu to odčerpá spoustu energie a pravděpodobně to není zrovna nejzdravější organismus a není to nic, co bych chtěl, aby takhle bylo trvalé, ale teď zrovna jsme v takové době, kdy si myslím, že to tak je. No. A Někdo když si říkal, tak asi se budeme muset smířit s tím, že třeba po té naší generaci nezůstane nic, co by jako do, tého, do toho historického jádra vstoupilo nějakým sebevědomým způsobem. Takhle to teďka vidím. Když jste říkal, že je tak obrovské procento balastu, jak jste to nazval, které zasahuje nebo atakuje dokonce hmm. ta historická centra, tak čím to, že to procento je takhle... Veliké, to mě překvapilo, až že jste to odhadl na tak velkou míru. Tak je to samozřejmě můj subjektivní pohled a, a, a já jsem jako kritický člověk, který se snaží vidět jako opravdu ty nejlepší věci, takže třeba trochu v tomhle přeháním, ale... Myslím si, že to je proto, že většinou ty důvody, proč se ty věci cpou do těch historických jader, jsou velmi pragmatický a týkají se jako cen pozemků, týkají se toho jako nějakého jako vytěžení kvalit místa, který už tam udělal někdo před váma. A to většinou jako nejsou důvody, jak tu situaci rozvinout a zlepšit. No. Tak a další věc je, že jsme ve společnosti, která se snaží v některé věci chránit a bránit a jako v tom složitým demokratickém procesu udržet tu kvalitu od začátku do konce není vůbec jednoduchý. Když se soustředíme na tu profesi architekta, tak vyžaduje od architekta velkou odvahu navrhnout něco nového do takového středověkého centra. Já bych neřekl. Nemyslím si, že to vyžaduje odvahu, spíš si naopak myslím, že to vyžaduje vlastně pokoru, jo? že jestli to chcete udělat dobře, tak si musíte uvědomit, že jste jeden z mnoha, který vstupuje do něčeho, co dělal někdo před váma a utvářelo se to dlouhý roky a vy na to chcete nějakým způsobem navázat a musíte se velmi důkladně a dobře seznámit s tím, co už tam je, co tam vzniklo, jakým způsobem je to dneska používaný. Takže je tam jako spousta analytické práce, než se dostanete vůbec k tomu samotnému navrhování a myslím si, že tohle lidi často nevidějí a myslí si, že to byl nějaký jako rychlej, jednoduchý nápad, jak tam něco umístit, ale to není pravda. Jak rozšířená nebo jak obvyklá je ta pokora mezi architekty, o které mluvíte? To je strašně těžká zase otázka. Na to se musí jít jako jeden po jednom. Ano, architekti jsou často zmiňováni, jako jsou to takový ty egocentrici, co si staví prostě za peníze někoho jiného pomník sobě, jak řekl Tomáš Baťa, a ještě chodí v černém, takže ono se to jako zesiluje, ta výjimečnost, ale Um, nevím, no, tak um, to je. Já myslím, že to většinou přichází s věkem, že logicky to člověk nemá někdy, když je mu 25 chce dělat nové věci, chce dělat skvělé věci. Uh, a pak zjišťuje, že to je složitější, a, a pak zjišťuje, že aby to opravdu udělal dobře, tak potřebuje sadu informací, který třeba nemá. Uh, takže ne, nemůžu na to odpovědět jako za profesi nebo tak, uh, ale myslím si, že bez toho se to udělat nedá. A je to podle toho, jak znáte, architekty velké lákadlo? Postavit něco nového v té historické zástavbě, nechat po sobě ten odkaz. Je, je. Dá se říct asi takhle, snad každý architekt chce stavět na krásném místě. Jsou některé lidi, kteří říkají, že každý místo je krásný, musíte se na to dostatečně dobře podívat, ale jasně některé místa jsou atraktivnější a některé méně. A je jasný, že, že chcete vlastně přidat tu věc k tomu, co považujete za skvělý, že to je jako mnohem zajímavější než něco jiného. Zmínil jste, že jste velmi kritický k úrovni současné architektury nebo k úrovni toho, co vyrůstá v našich městech a v naší krajině. Dá se říct co je pro tu současnou architekturu typické, co to vlastně je dnešní architektura, jestli se to dá vůbec takhle ze všeobecnit? Architektura většinou jako reaguje na požadavky, jenom málo kdy má šanci jako vlastně změnit to tak, aby sama nastavovala jako vlastně nějaký nový kritéria a nový měsítka. Takže když jsem kritický vůči tomu, co vzniká, tak ani nejsem kritický k těm, kdo to navrhují, ale k těm, kdo to platí a kdo to požadují. A ti, kdo to platí, většinou reagují na to, jestli si myslí, že se to prodá, jo? což je typický developerský stavění. Vy to neděláte pro sebe, to děláte pro někoho jiného a navíc to děláte pro někoho, koho neznáte a musíte si ho tak nějak představovat. A představujete si ho jako takový jako nejmenší společný průnik nějakých různých jako vlastností a názorů. A po dlouhé roky se, myslím, projevovalo opravdu to, že nám na to moc nezáleželo a že se prodalo celkem cokoliv, co se dalo postavit. A ta situace se změnila někde kolem roku 2008-2009. A teď ale zase vypadá, že se do ní jako trochu vracíme, je zase zájem jako si, nevím, kupovat a stavět nové věci. Ale já, když si porovnám bytový dům, který vznikne dneska, a porovnám si ho s bytovým domem, který vznikl na konci 19. století v jednom takovém bydlím, tak to pro nás nevyznívá moc dobře, to srovnání. Dá se v dnešní době mluvit o nějakém převládajícím architektonickém slohu? Myslím si, že ne. A to neplatí jenom pro Českou republiku, to platí celosvětově. Kdybyste, pane Gebriane, měl vybrat několik staveb, které vznikly v posledních, řekněme, 20 letech v České republice, které by to byly, které stojí za to? Já trochu nepůjdu po stavbách, ale spíš po místech a musím to vysvětlit, protože vždycky, když někde vznikne jedna zajímavá stavba jednoho dobrýho architekta s jedním dobrým investorem a jedním dobrým objednavatelem, tak je docela velká pravděpodobnost, že tam pak časem vznikne druhá, třetí, čtvrtá a pátá. A to se opravdu děje v České republice. Takže všichni znají příklad Litomyšle, kde díky tehdejšímu starostovi Miroslavovi Brídlovi od roku 1990 opravdu postupně vznikaly velmi dobrý domy od velmi dobrých architektů. A dneska jich tam možná bude 50, jo. A, a to jsme v obci, která má jako 10 000 obyvatel a když tam vlastně přijdete, tak vám to přijde neuvěřitelný, ale když si pak jako uvědomíte, většinou fakt na začátku je vždycky jedna, dva, tři osobnosti, víc jich není. Velmi podobný pocit jsem zažil teďka v Líbeznicích, tady kousek u Prahy, kde za starosty Martina Kupky za pár let už vzniklo minimálně 5, 6 velmi dobrých objektů, Um, upravila se radnice, dům služeb, do toho malá škola, větší škola. A teď jim tam vznikla nově taková jako Sokolovna, se dá říct, nebo novodobá Sokolovna. A je to jako krásná práce. A mě čím dál tím víc zajímá jako kvalita toho prostředí než ty jednotlivé stavby. O, jako ne, není moc zajímavý mluvit jako o krásné stavbě, která je hozená do nějakého jako mizerného prostředí, což je bohužel velmi typický pro takové ty země jako na východ od nás. A já jsem natáčel loni v Gruzi a v Azerbajdžánu. A, a, prostě to je přesně to, čemu bych jako hrozně rád, aby jsme se vyhli do budoucna v České republice, kde z nějakého jako rozhodnutí z hora někdo utratí velký peníze, pozve světového architekta, postaví neuvěřitelnou stavbu, někam ji umístí, moc ho nezajímá, jak je provedená a moc ho nezajímá, co se děje v okolí. A v těch vyspělých západních demokratických zemích se chovají úplně obráceně. Tam stráví spoustu času a peněz na přípravu, aby vytvořili ten ubrus, ten podklad, na který se potom to jídlo na závěr naservíruje. A potom do toho zaklapne třeba ta poslední stavba, která to úplně převrátí. Takže vždycky se říká Guggenheim-Bilbao efekt. Takhle to byla poslední stavba na dlouhodobém procesu úpravy jako vlastně celého města. Teďka v Česku, malinká obec Sazovice, kousek od Zlína, kde před několika lety došlo ke kultivaci bývalého fotbalového hřiště na takový malý sportoviště, bazén, zázemí na hokejbal, tenis a teď o několik let později, o pár metrů vedle, vznikl krásný kostel od architekta Marka Štěpána. A najednou vedle sebe máte krásný jako sportovní real, který dělal Pavel Mudřík a Marek Štěpán kostel a říkáte si malá obec, takhle by to mělo vypadat. Když mluvíte o tom významu místa a o tom kontextu, vlastně, ve kterém ta stavba stojí, Jí, tak jmenoval jste sama menší města. Když v Paříži došlo místo ve staré části, tak postavili celou obrovskou štvrt de která, která dnes už sama o sobě je velikou atrakcí. V České republice skutečně musíme hledat jen v těch menších obcích, v žádném větším městě nevzniká něco, něco samozřejmě v, v patřičném měřítku, ně, něco srovnatelného, srovnatelně ambiciozního? No, kdybych se měl dívat opravdu jenom na tu kvalitu, tak uh, budu zastávat i menší obce proti těm velkým v České republice. A asi to má nějaký důvody. Uh, uh, opravdu, jak jsem řekl na začátku, v Česku se mi zdá, že za těma věcma stojí jednotlivci. Je to vždycky velmi úzký kolektiv, který dokáže vytvořit velmi dobrou věc. A ten úzký kolektiv se ku podivu asi, nebo ku podivu lépe nachází na té menší obci, než na té velké obci. To znamená, když máte jakýkoliv nápad v Praze, tak ta věc je velmi složitá, velmi komplikovaná. Máme tady magistrát, máme tady městský části, máme tady stavební úřad, máme tady památkovou rezervaci, máme tady lidi, kteří na tom chtějí vydělat, jsme tady pod tlakem turistického ruchu a tak dále. A tak dále. Takže že ta situace je velmi komplexní a komplikovaná a málo kdy se něco podaří. Ano, máme tady příklady, architekti hrozně rádi zmiňují Národní technickou knihovnu v Dejvicích, která si myslím, že je skvělá, ale těch takovýchhle příkladů je málo. Ale na těch menších obcích, když se opravdu podaří, když si vezměte, že v obci, která má 2000 obyvatel, když se podaří udělat pět skvělých jako domů a k tomu nějaký jako společný prostředí, tak to je přece, jak kdyby jich prostě v Praze vzniklo kolik? 2500? Jo, jako, tak to jich tady určitě tolik není. Z těch velkých měst, co třeba Ostrava, e, Vítkovice? Určitě, myslím si, jako jeden z takových jako nejlepších jako projektů tohohle typu, ale zase prostě skoro se dá říct práce jednotlivců, nebo minimálně těch iniciátorů, přestože se na tom podílí spousta nějakých jiných lidí. Ale tam k tomu řeknu něco, co je podle mě důležité. Tyhle ty skvělé věci vznikají tam, kde už je ta situace skoro beznadějná. Takže když už jako narazíte na nějaký dno, když už to vypadá, že byste to Co museli... to už bylo, roz... zřejmě ostra, případné ostravy? Já si myslím, že u těch Vítkovic opravdu, a majitel Jan Světlík to nezastíral, nějakou dobu jako balancoval o úvahách, zda, z toho, zda to rozebrat a poslat do šrotu, nebo zda z toho udělat jako zábavní park nějakého jako hollywoodského typu a potom až jako i trochu pod vlivem architekta Josefa Pleskota se přiklonil k tomu názoru, že tam postupně začne budovat město s dlouhodobým horizontem. Začal to Kulturní vrstvou a postupně se snaží přidávat další a další a bude ho to stát ještě další spoustu úsilí a za svého života se těch výsledků úplně nedočká. Ale je to prostě koncentrace na nějaké jedno místo, který opravdu už bylo v tak kritické situaci, že mu vlastně skoro nic jiného nezbylo. Ale když se vrátíme do Prahy nebo tak, tak vždycky občas mi někdo říká, no a když tohle neuděláme, stane se něco. A já říkám, no asi ne úplně, jo? jako nejsme tady pod nějakým tím strašným tlakem. A to je bohužel i trochu naše nevýhoda. My jsme nedávno v tomto pořadu mluvili o v Vinternicově vile od Adolfa Lose. Jak ambiciozní jsou dnes podle vás soukromí stavitelé? Nechávají si lidé, ti lidé, kteří mají peníze, stavět nějaká skutečně dobrá reprezentativní sídla? Obecně se dá říct, že soukromí stavitelé jsou daleko ambicioznější než stát nebo město, což je dlouhodobě situace, která si myslím, že je nezdravá. Roman Koucký, architekt, o tom vždycky mluvil, říkal, kvalitu, hladinu kvality má nastavovat veřejný sektor. Když jedete do zahraničí, tak se chcete podívat do muzeí, jako do těch veřejně přístupných věcí, do parků, do galerií. A když ty jsou udělané skvěle, tak pak můžou být skvěle i jiné věci. Ale u nás to většinou bylo obráceně, tu kvalitu nasazovali soukromníci. Ale zmínil jste Vintrnicovou vilu, um, prostě Adolfa Lose, tak já nic takového v současnosti u nás nevidím. Samozřejmě je to těžký, jo, protože že jo, teď žijeme v současnosti a blížíme se zpátky 100 let. Je otázka, jak se někdo bude dívat za 100 let, kde my jsme, ale připadá mi, že takový jako souznění, jako prostě fantastického světového architekta, vynikajícího investora, kteří si společně rozumí a udělají něco dohromady, tak toho moc jako v tom současném Česku není. Ta mimochodem taková podotázka, zrovna pro ty losovy byly, bylo typické, že architekt navrhoval i interiér, děje se to dnes? Děje se to, ale děje se to relativně výjimečně. A mimochodem je zajímavý, že když třeba bychom se pojali na hotel Termál v Karlových Varech, za chvilku je festival, tak to byla stavba, která vznikla za socialismu a tam přesně platilo to, co jste řekl. Architekti navrhli tu věc do poslední lžičky u, u, u čaje. Jo? A, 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 bylo to považované za normální a díky tomu ta věc měla skvělou kvalitu a dneska se ta kvalita postupně likviduje, nebo ona se likviduje postupně posledních 15-20 let, že si toho jako nikdo neváží, že ta věc byla dotažená takhle do toho detailu. Takže spíš jako nejenom, že si to ani neobjednáváme, ale nedokážeme si ani vážit toho, že to někde bylo a že bychom se o to měli starat. A kdybych vyhrál v loterii a chtěl si nechat postavit dům nebo vilu opravdu na úrovni, tak nakolik by mě přišla práce architekta? To platí vždycky, přišlo by vás asi na 10% stavebních nákladů toho, co byste byl ochoten utratit za ten dům. Ale, a tím nemyslím jenom architekta, ale myslím jako veškerá projektová příprava, která je nutná k tomu, aby ten dům vznikl. Ale kdybyste si chtěl tohleto udělat, tak já vám řeknu, jako první byste potřeboval skvělý pozemek, a ten by se vám zhánil velmi těžko, jo? protože, a to je bohužel něco, co já v současném Česku vidím taky často a mrzí mě to. Vidím velmi ambiciozní soukromí projekty na pozemcích, které tomu absolutně neodpovídají. Máte vy sám nějaké vysvětlení, protože v některých zemích vznikají opěvované nové stavby a můžeme jmenovat třeba to, co vyrostlo v Kodani v posledních letech, opera nebo knihovna a tak dále. A u nás je takových staveb tak málo? Je to hlavně otázka peněz? Myslím si, že to není hlavně otázka peněz, ale nejdřív něco na naši obranu. Já jsem o tom nedávno mluvil s kamarádem z Dánska a říkal jsem mu, u vás tady vznikla strašná spousta těchto důležitých kulturních staveb, jako opravdu opera, knihovna, filharmonie a tak dále a tak dále. Jako, jak je to možný a tak? A on říkal, no jo, protože my jsme neměli žádný v 19. století. Jo. Kdybyste je měli dělat vy, tak už je děláte po druhé, my je děláme poprvé. My jsme jako, jo, To je pro, ně, pro nás je to ta úplně první, ta kulturní vrstva. Jo? Jako v, tam nejsou ty věci toho typu, jako je Rudolfinum, jako je Národní divadlo a tak dále. Jako Některé ano, ale jich dramaticky méně než u nás. Jo? Tak to je jedna věc. Ale druhá věc. Asi důležitější, obecně ve Skandinávii se platí vysoký místní daně, že jo? to znamená opravdu ty daně platíte na místě, kde žijete a vidíte, jestli se přímo utrácejí v tom veřejném prostoru, kde jste je zaplatili. U nás je to daleko složitější, že jo? tenhle ten způsob určení daní. a, a Další věc je, že ta, ta míra té pospolitosti toho sdílení, toho odehrávání se života v tom veřejném prostoru je daleko intenzivnější. A tomu musí odpovídat ta výbava a úprava toho veřejného prostoru, protože když v něm ten čas trávíte, tak to vidíte. Myslíte tedy, že v České republice jaksi není občanská poptávka po těch. To bách, nebo Je mnohem nižší. Je mnohem nižší, a, a, a možná, že postupně jako roste, ale ještě si nenašla svoji odpověď na straně politické garnitury, která by tu poptávku dokázala uchopit a dokázala na ní reagovat. Já to vždycky popisuju na poměrně jednoduchým příkladu. Já si moc nevzpomínám na nějakého českého politika který by vystoupil před mikrofon a mluvil o tom, že chce stavět nové věci, že chce stavět ve veřejném prostoru, že chce dělat zlepšování veřejného prostoru a že na to má připravený tyhle projekty, že je budou dělat tihle lidé, budou stát takový peníze a budou dokončený tehdy a tehdy. Vy jste zcela nevědomky předběhl moji další otázku, protože já jsem se přesně na to zeptat chtěl. Já si opravdu taky nepamatuji, že by se vedla nějaká skutečná debata o architektuře, když pomineme třeba tu rozmíšku kolem kaplického knihovny. Je to prostě tím, že politici nemají zájem o toto téma? Já jsem si dlouhodobě všímal toho, že jakákoliv stavba může být velký problém, to je úplně jasný, protože stavby se většinou prodražují, většinou trvají déle, než mají. To opravdu není nic výjimečného, to je naopak standard. A nejenom v České republice, opravdu po celé Evropě, i v těch nejvyspělejších zemích, v Německu, ve Švýcarsku, jsme kolikrát překvapovaní, jak ty věci trvají dlouho, jak jsou složitý, protože je to fakt neodhadnutelný na začátku toho procesu. A málo kdo se chce s, jako spojit s něčím takhle riskantním. To znamená, ukázalo se. A aspoň... taky ti lidé jsou pod velkým tlakem, aby neutráceli víc, než je nezbytně nutné. Samozřejmě. A myslím si, že jako u nás opravdu spousta politiků zjistila, že nejjednodušší je říkat, že se nemá dělat nic, jo? Jako, že se nemá nic dalšího stavět a brání jako ten současný stav. A to je vlastně jako svým způsobem mnohem populárnější pozice, než pozice člověka, který říká, že se chystá něco změnit. Protože že jo, naše krédo, jakákoliv změna, může být změna k horšímu. A myslím si, že obecně, a já jsem si to zažil sám na sobě, kdekoliv vidíte něco nového, tak máte trochu obavy, jestli náhodou to nebude horší, než to bylo předtím, než byste se těšil na to, že to jako bude je, co lepšího. je, pane Gebriany, nějaké město nebo nějaká země, kam se vy sám jezdíte dívat na nové stavby, nové budovy? Holandsko, Dánsko, Francie a Švýcarsko v Evropě. A jinak se, jinak jako země, do které se jezdím nejradši dívat, je Itálie, ale tam se nejezdím dívat na nové věci. A tam se dívám na staré věci, ale ty staré věci jsou pořád platné. Myslím si, že to je docela jako důležitý říct. Častokrát lidi zajímají jako novinky a co nejnovějšího a tak dále, ale architektura má jednu vlastnost, ona tam pořád stojí. Ona nemizí, jo, většinou. Takže je možné se dívat na věci staré 50 let, 100 let, 200 let, 300 let. A jediné, co mě zajímá, jestli je to kvalitní prostředí, ve kterém se já jako individu, jako člověk, cítím dobře. A dá se říct, že ty věci, které jsou skvělé, jsou navržené tak, abyste se tam cítil dobře, když jste tam sám, nebo když je vás tam 20, nebo když je vás tam tisíc. A pokud za všech těchto těch okolností se tam cítíte dobře, tak to znamená, že tam někdo udělal kus dobré práce. A to, jako tohleto prostředí u nás, jako z hlediska, jako když si mi kamarád Richard Beagle říkal, zkus říct jeden mimořádně hnusný dům, navržený, realizovaný v Československu před rokem 1945. A já to nedokážu. Ale po roce 45 už to problém není. Našel byste jedno konkrétní e, město, e, které, když zůstaneme opravdu u té nejnovější architektury, zase, která vznikla v posledních desetiletích, kde si myslíte, že jdou správným směrem? V zahraničí nebo v zahraničí, v ano. Já mám jedno doporučení na srostlici dvou malých městeček. Jedno se jmenuje Belinzona, druhý se jmenuje Monte Caraso. Jsou ve Švýcarsku, jsou v kantonu Ticino, to znamená v italském kantonu. A když pojedete autem do Itálie, tak nemůžete Belinzonu minout a hrozně vám to doporučuju. A to je město, které má kolem 30 tisíc obyvatel a to Monte Caraso má asi 2 nebo 3 tisíce obyvatel. A Monte Caraso je asi nejslavnější případ, protože chtěli si postavit školu na konci 70. let, oslovili řadu architektů a jeden z nich, Luigi Noci, jim řekl, u dálnice vám školu neudělám, tam škola být nemá, škola má být jinde. A tak začala dlouhodobá spolupráce města a jednoho jediného architekta a ta trvala 40 let. A ta trvá svým způsobem do dneška a výsledkem je neuvěřitelně krásný a skvělý prostředí. A to je, myslím, jako ten asi nejzásadnější vztah, že ta kvalita trvá Dlouho, nevznikne rychle v architektuře. A když valíme se o prostředí, tak opravdu je to jako o dlouhodobí spolupráci investora a architekta. A proto tam, kde se to podaří, tam, kde jsou ty obě strany trpěliví a chtějí spolupracovat, tak tam jsou dobré výsledky. My jsme nedávno v Českém rozhlase Plus mluvili se dvěma architekty, kteří oba prohlašovali, že okamžitě poznají stavbu, která vznikala bez architekta. A že takových je v Česku teď většina. Taky to poznáte. Nepoznám, nepoznám, protože architektů jsou tisíce a zada z nich není moc dobrá, si myslím, takže i to, že něco navrhl architekt, ještě není záruka, že to je dobré. Říká architekt a teoretik architektury Adam Gebrian, já vám děkuji za rozhovor. Nashledanou. Taky díky.